Pomalu. Ale první ať je ten pyrotechnik. Pozor, jo, tady stupečka. To se mě netýká. Ať si nerozbijete kolečka, doma máte sandály. Třeba já. Jsem jel. Tady opatrně lávce, nehoupat. Já přejdu, pak další, jo? Říkám, já přejdu. Já přejdu, pak další, jo? Já se tam chci dostat taky. Tak běž. Pomaličku, nekoukej se dolů, koukej naproti. Tak. Nekoukej se dolů, koukej naproti. A jeden po druhým. Počkáš Ale, chvíli. to zavírá oči. Petře! Pustně. Já jsem ti o tom něco říkal, že jsi nějaký úchylnej, ne? Ne. Petře! Já ji budu tát z vody. No. To náhodou nepřežije, to jsou vás stará blbče. Jdeme. Já bojím, já to zůstanu, já bojím. Pojďte mě přelít. Ježiši. Dělej.